Dobrý den, dnes uvidíte, jak si vedou Češi v jádru a jací jsou v jádru Češi. Tohle jsou Události Luďka Staňka, ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. Je 8.8.2024, což je zjevně magické datum. Už protože na webu prestižního ekonomického deníku našli další skupinu Čechů, která to má těžký. Po důchodcích, obyvatelích Smíchova, Ústí nad Labem, Bruntálu, ženách na mateřské, ženách z kočárky, cyklistech, voličích Andreje Babiše jsou tu čeští mileniálové. Což nikdo neví, kdo ve skutečnosti je. Ale to není důvod, abyste se jako mileniálové nemohli identifikovat a v zápětí se začít litovat. Protože přesně to je dnes v módě mezi mileniály, nebo generací Z, nebo nevím. Každopádně my jdeme na krátký přehled zpráv. Šachistka na turnaji v Dagestánu otrávila soupeřku. Šachovnici polila rtutí. Ano, ruská ruleta už je pasé, teď je tady dagestánská rošáda. Spočívá v tom, že přemístíte soupeřku do záhrobí. A sami sebe na 30 let do gulagu. Soupeřka to nakonec přežila, ale musím říct, že to byl skoro dokonalý zločin. Ženská to měla promyšlené dobře, jenomže ji odhalili záznamem z videokamery. A to se nedalo čekat. V Rusku můžete zastřelit opoziční novinářku 10 metrů od Kremlu a nikdo to nevidí. Tak jak pak máte vědět, že někdo filmuje šachovej turnaj? Škoda, no. Snoop Dogg žije olympiádou, platí mu za to $500,000 denně. Je to tak, legendární americký rapper Snoop Dogg je na olympiádě a dělá to vážně jenom kvůli lásce ke sportu. Nebo možná proto, že fialová drahota zasáhla už i kalifornské výdejny Huliva. Snoop Dogg si ve Francii zkouší různé sporty, chodí po Louvru a tak a podle amerických médií k obrazovkám přitáhl spoustu nových diváků. A podle mě bychom to měli zkusit taky. Nebyl by fajn, kdyby Český dům v Paříži zpestřil třeba Adam Myšík? Taky by mohl propagovat různé sporty. Protože nevím, jak vy, ale za ukázku toho, jak na něm Lukáš Krpálek předvádí ipon, bych zaplatil celkem slušný peníze. Servírují červy v rybách a málo masa, zuří olympionik. Na jídlo v Paříži si stěžují i další. A u olympiády v Paříži zůstaneme, protože světe div se, francouzské jídlo se nedá žrát. To je teda objev jako blázen. Jako mohlo je to napadnout. Teď nejoblíbenější tříchodový menu ve Francii se skládá z cigarety, existenciální krize a odpolední demonstrace. To je samozřejmě vtip. Víte totiž, co je ve Francii jídlo králů? Nedělám si srandu, tohle je pravda. Královský pokrm tam představuje strnad zahradní, což je takový malý ptáček, který se celý uvaří a pak se doslova celý vloží do huby a skonzumuje. A celá tahle mňamka se provádí s plátnem na hlavě, aby vás u toho hříchu neviděl Bůh. To je francouzská kuchyně. Takže, milí sportovci, buďte rádi, že jste dostali alespoň něco, za co doslova neskončíte v pekle. Pokud jste si teda nedali smažák nebo pizzu Havaj, pak si to bez debat zasloužíte. A pojďme se podívat na téma, které se objevilo v posledním měsíci a které jsme tu už probírali. Dostavba Dukovan. Začátek jednání o smlouvě na zakázku století. ČES tento týden zahájil debatu s jihokorejskou společností KHNP o stavbě dvou jaderných reaktorů v Dukovanech. Ano, zakázka století. Tak to by bylo, aby z toho něco nebylo. Podle kabinetu by měl jeden blok vyjít na zhruba 200 miliard korun, zatímco pro první reaktor vláda financování připravené má, u druhého zatím jasné není. OK, to zní dobře, postavíme něco velkého, ale nevíme úplně, z čeho to zaplatíme. Ale to je jedno, když nevíme, kolik to bude stát, tak proč si s tím dělat hlavu? Když nevíte, kolik potřebujete, je celkem jedno, kde to vezmete, ne? Ale vážně, stát samozřejmě ví, kde na to vezme. Vezme na to peníze z ČEZu a zbytek si asi nějak půjčí. A tady to začíná být legrační. ČEZ totiž není státu, tedy není státu celý, jen z asi 70%. Zbytek vlastní minoritní akcionáři, kteří kdysi koupili akcie téhle velmi ziskové firmy, protože je zisková. Velmi zisková. Konec konců, jen loni vydělala prakticky 30 miliard korun, což jsou peníze, které z velké části skončí v rukou státu, který je tak nějak rozhází a ten zbytek skončí v rukou privátních akcionářů, kteří samozřejmě nemají radost, když by jejich peníze měly končit někde jinde než u nich. Jo? Třeba v nějaký investici, drahý investici, jako jsou třeba Dukovany. Takže pojďme se zeptat na názor nějakého nezávislého experta, který nám to celý vysvětlí chytřejc, než jsem to řekl já. Ze světa víme,
z těch staveb, které aktuálně probíhají, že právě financování tvoří až 2/3 té celkové ceny. A to, co dneska vlastně tady prezentují čeští politici, je ta malá část té skutečné celkové ceny, to znamená zatím jenom 1/3 toho, co můžeme v budoucnu očekávat. A to rozhodnutí o financování rozhodne o zbytku. Tohle je Michal Šnobr, kterého si média zavolají vždycky, když potřebují experta na energetiku. Michal Šnobr se v energetice vyzná, mimo jiné proto, že je minoritní akcionář ČEZu. Je to chlápek, který má akcie ČEZu a chce, aby mu vydělávali, což je logické a pochopitelné. Ale média ho volají vždycky, když potřebují obecně experta na energetiku, protože Michal Šnobr nemá jen akcie ČEZu. Má i silný názor. Kdykoliv. Třeba v prosinci loňského roku věštil, že tender na Dukovany bude zrušen. Stavba 4 bloků v Dukovanech je úplné sci-fi, míní expert Šnobr. Riziko zrušení tendru podle něj není malé. Což je ten tender, který teď vyhrála korejská firma, o které ještě v roce 2018 tvrdil, že se tendru nebude moci zúčastnit. Korejci, Číňané, na to zapomeňme, jejich technologie nejsou pro EU licencované. A o zdanění energetických firem, ke kterému přistoupila vláda po vypuknutí války na Ukrajině, tvrdil, že bude mít soudní dohru. Což říkal mimochodem tak dávno, že v té době ještě čestný Strakatý nebyl milionář na Hero Hero, ale obyčejný redaktor Reflexu. Tohle je Prostor X a mým hostem je Michal Šnobr, odborník na energetiku, investor a minoritní akcionář skupiny ČEZ. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Ten kluk nestárne, myslím teď Čestmíra. Už jen z toho vidíte, že Michal Šnobr je se svým expertním názorem. ČEZ vedou diletanti a já vám řeknu proč. Mezi námi už nějakou dobu. Energie už nikdy nebudou levné. Vládní válečná daně paskvil. Chci se bránit, říká investor Šnobr. Ano, tohle je z roku 2022. Tohle? Sázka na jádro je pro ČEZ bláznovstvím, říká Šnobr. Babišovi představy o energetice nejsou reálné. Pak dokonce z roku 2018. Ano. Tady musíme říct, že Michal Šnobr má i pravdu. Třeba tady říká, že Babiš je mimo. To trefil. Ale jinak? Podle něj jsme v roce 2018 neměli sázet na jádro. Na co jsme měli sázet, těžko říct. Ale ať to bylo cokoliv, v roce 2022 už jsme zaspali a měli bychom to změnit. Podle Šnobra. Ale proč jsme zaspali? To je otázka. Možná jsme zaspali, protože v roce 2015 vyzýval Michal Šnobr k maximální opatrnosti, aby ČEZ hlavně nic nedělal a nepodělal. Hlavní úloha ČEZ by tedy nyní měla být jasná, nic nepodělat. To, že management plánuje akvizice, je sympatické, ale vzhledem ke zkušenostem minulé akviziční vlny by měly být mimořádně konzervativní. Energetika Evropy se otřásá a nyní nejde dobře zacílit. Rizika jsou velká. Jako vážně. Michal Šnobr není hlavní kritik české energetiky nebo ČEZu. Michal Šnobr je česká energetika. S důrazem na slovo česká, protože co je víc dokonale české, než říkat hej, hej, hlavně opatrně. A v zápětí říkat, všechno jsme podělali, zaspali jsme, je to v prdeli a já budu všechny žalovat. Přitom problém, kolem kterého se to celé točí, je prostý a už jsme ho zmínili. ČEZ je sice z většiny státem vlastněná, ale pořád veřejně obchodovaná společnost. Takže je otázka, zda má být ČEZ kouzelná kráva, kterou lze podojit, když ji potřebujeme, taková naše kráva Milka jen oranžová. Nebo zda má ČEZ usilovat prostě o zisk, což znamená zvednout peníze za energie všem a pak se nějak uvidí. Oboje jsou legitimní argumenty, o kterých můžeme vést diskuzi. Věcnou diskuzi. Jo, věcnou diskuzi. Pojďme vést věcnou diskuzi o energetice. O tom, kam to všechno směřuje, co bychom měli dělat a tak. A kdo jiný by měl tu věcnou diskuzi vést než Michal Šnobr, expert na energetiku, kterého média milují. Takže pojďme diskutovat věcně s plnou expertizou. Jo? Takhle jsem to nikdy neřekl. Ale to je realita. Ne, normálně lžete. Pojďme k 90%. Ne, žádný, teď už mluvil dost dlouho, tu příležitost 90% vysvětlit už ztratil, takže teď já. Počkejte. Teď já je dobrý. To je zatím nejlepší argument o energetice, který kdy kdo řekl. Ale vážně. Proti Šnobrovi tady sedí Mojmír Hampl, chlápek, který má na Wikipedii o sobě napsáno,
že je ekonom a spisovatel, což alespoň podle mýho znamená, že si musí umět dobře vymýšlet, minimálně co se čísel týče. Nebo mi to tak alespoň přijde. Mojmír Hampling, člen vlády, je to nicméně státní úředník, který podle Michala Šnobra vládu kryje v její snaze okrást jeho jako minoritního akcionáře ČEZu. No, tak už víme, kdo je kdo, tak teď pojďme, třeba se dozvíme něco zajímavého. A Evropská komise stanovila pro rok 22 a 23 možnost každému státu Michale, to už stanovit... jsme si řekli, ne, to je strašně důležité. To jste ale řekl už dvakrát v té debatě. Ne, a teď vy jste to teď úplně negoval. Stanovit ne, stropy na jakékoliv výši. To nenegoval. Pozor. Ale vy jste tohle řekl třikrát v té dnešní debatě. Jasně, ale to je strašně důležitý. No, já jako divák si teda úplně nemyslím, že je to tak důležitý, abych to musel slyšet třikrát, ale tak... OK, třeba tomu jenom nerozumím, no. Tohle jsou všechno chytrý lidi, kteří ví, o čem mluví, ne? Takže kdyby to nebylo 17, kterých je v rozpočtu, ale 34, tak fakticky dojde k narovnání příjmu a výdajů souvisejících s tak energetickou to bude někde, krizi tak to bude a ty nebudeš ten, kdo bude jako, říkat, snížme to. A my se vrátíme k téhle debatě prostě někdy na začátku roku 20. Ne. Lenko, teď musím jako reagovat, zase tady byly jako řečeny jakoby věci, a to můj mír umí jako velmi tomu uhýbat. Takže 17 je v rozpočtu, říkám, ano, 25, odhad, ne, říkal odhad, 25. Je odhad, který my jsme dali, můžete si ho najít na naší webové stránce. Před chvílí jste tady říkal číslo 25. No, teď říkám, můžete si to najít na naší 25, stránka. Ale chybí 34. Jasně, ministr financí říká, že chybí 18. To jsou veřejný zdroje, říká, že chybí 18, v rozpočtu je 17, Mojmír Hampl říká jiný číslo, 34. Na základě, ale tady řekl, že v podstatě ne, že očekává 25, ale ta díra je až 34. Ano, lidi vzdělané v energetice a ekonomii poznáte tak, že přes sebe náhodně řvou různá vysoká čísla a čekají, kdo to vydrží díl, případně různě náhodně vybrané sumy hledají a neví, kde jsou. Čím vyšší číslo se tam křičí, tím vzdělanější ten člověk je. Dobře. Tak, pojďme. Bude něco o té energetice? Jenom dodám, že nechci, aby mě Michal školil, protože on se ve svých odhadech mílí. OK, hele, jak budeme... Jaká bude cena silovky? Hele, jak budeme finančně... Ale ta přesně vychází. Tak, a jdeme k jádru. Tak pojďme na to, pojďme na to. Ne. Pojďme na to, když Michale, jste drzej. Michale, jádro. Kolik je cena silovky teď? Jádro. Co víte o energetice? Jádro. Pozor, vy jste řekl, že už nikdy nespadne pod 100 euro. Ano. Michale, jádro. Ano, cena silové energie ano, pod 100 euro. Ano, ano. Za kolik se obchoduje ten... To je nepodstatný. Ano, jasně, podívej, nepodstatný. Ne. Jdeme na jádro, ne, pozor, tohle jdeme musím vysvět... na jádro. Ne, tohle je, Michale, tohle je podpás. Ne. Dámy a pánové, tohle je to nejlepší, co tu bylo od poslední tiskovky Clash of the Stars. S tím rozdílem, že v Clash of the Stars jsou lidé, kteří si myslí, že ve slově energetika se píše tvrdé i. A tady mají lidé na sobě košile, ale jinak... Ty vibes tam jsou. Tak naposled, dozvíme se z debaty vrchního českého ekonoma a médií nejcitovanějšího experta na energetiku aspoň něco zajímavého. Leduj, já vám nebudu říkat už nic a vám se nenechám školit. A pojďme k jádru, až toho mají něco. Víte o tom velký prd, což vám teď ukážu. Do světa. Víte o tom velký prd. Michale, pojďme zjistit, jak se bude financovat jádro. Ví průměrná prodejní cena elektřiny ČEZu v roce 22 je 100 euro. Sekty vás poslouchají a pak jsou naštvaní, že to nevychází. To je celá podstata jako toho problému, proč se vztekáte. No ale vy tomu vůbec jako nerozumíte. No ne, já tomu rozumím velmi tak. Dobře. Dejte si do držky. A klidně si u toho budeme svítit loučeva, což se mimochodem nejspíš stane. Protože, dámy a pánové, takhle vypadá debata o strategických komoditách v Česku. Taky ne, pojďme k jádru. Ne, tohle byla rána pod pát. Ne, to je sprosťárna, lhaní. A já tu jednou větou to řeknu. Dobře, mohli bychom prosím zhasnout a už nerozsvěcet. Protože kvůli tomuhle fakt svítit nepotřebujeme. A pojďme na vaše komentáře, ale ještě si řekneme, že v dnešní speciální rubrice Subrub zjistíte, jaká je momentálně zábava ve slovenském parlamentu. Tam je zábava vždycky. Ale pojďme na komentárium. Emmet Brickhacker píše, to echo budící dojem velkého prázdného prostoru jste přidali pro větší dramatičnost, nebo jenom chtěl znít jako Connery na začátku Highlandera? Chtěl jsem znít jako Connery na začátku Highlandera. Já bych chtěl vypadat jako Connery na začátku Highlandera. Ještě tady jsme stále v naší provizorní garáži, ale už se brzo budeme stěhovat. Jenom musí prostě...
ještě všechno klapnou. No, no, no. Ale jinak samozřejmě... Connery na začátku Highlandera. To zní dobře. Slyšte to? Kvizáček píše... Lučku, vážně to chce ty brejle na čtení. Faltýnek utíkal před dotazy, ne před důkazy. Hele, jestli utíkal před dotazy, tak utíkal i před důkazy. To je jasný. Protože když někdo utíká před čímkoliv, tak to znamená, že utíká před důkazy. Že jo? Protože ty novináři mu dotazem chtěli dát důkaz. Chápete? Tím kor nemám otázku. Chápe Babiš, že tím vzpomínáním na dozimetr v situaci, když je v téhle kauze zavlečená Vindumecová, střílí si do nohy? Ne, Babiš nechápe spoustu věcí, ale on především nechápe, respektive on především chápe, že to nepochopí jeho voliči, což chce, aby oni nepochopili, že on pochopil. Rozumíme si. Tím chci říct, že Andrej Babiš není moc chytrej, ale jeho voliči jsou na tom často ještě hůř. A na to samozřejmě spoléhá. A Jiří Lázník píše, pořád mě baví, jak to Babišovi žerou. Už je to tolik let. Děkuji, Ulise, za info, jste nejlepší. Děkujeme! A nás taky samozřejmě baví, jak to Babišovi žerou, teda než dojde na volby. No, a to je všechno. Mějte se hezky, sdílejte nás, lajkujte nás, předplaťte se nás na Hero Hero, to je důležitý, aby jsme se dostali z této garáže! A dávejte na své pozor.